Nazdar, psychopati. Takže pojď. Co se tady tropí? A pokud to chcete věděti, tak si puste teď hned, takhle, teď hned, puste si kanál Angi. Bejrova. Můžeme říct, já teda nebudu ukazovat, co to je, že se nám takzvaně dělají boule za ušima. Mm-hmm. To znamená, pokud chcete mít také boule za ušima, okamžitě a se objevíte na kanál Angi. Bejrova. Jasnokos. Bingos.